Hej, Richarde, pojď sem, to jsem já. Pojď, kde jsi? Hej, tady máš ty mady. Stačí, díky. Jo, tak jo. Pojď, jedem. Tak, Richarde, konečně jsme tu. Hej. Konečně jsme tu. Tak pojď. Tady je moje zbrojírna. Tak chceš propasovat do policejní stanice, abych měl oblek policejní, jak já? Jo. A to mě pak nebudou honit policajti. Ty jsi chytrej. No. Hej, Richarde, jeď. Hej, vystřelíme. Pojďte sem všichni. Je, propašoval jsem tě do policejní. Hej. Tady máš zbraně, to ber. Hej, čau kamaráde, nechceš se k nám předat? Jo, pojď k nám. Hej, tady někdo je. Hej, já ho tu nechám, ale prostě, hej, vem něco, jestli to musím, kde jsou ty oblaky? A sakra, po mě jde armáda, dělej. Hej, běžím. Hej, vypadá to čistě. Hej, tady je armáda. Dělej. Co budeme dělat? To je armáda. Hej, aha, kamaráde, já si myslel, že je to armáda. Díky. Hej, pojď, jedem. Hej, kde by někdo jel? Střílem z okna. Jo, tak pojď. Jsme tady. Víš to? Hej, tady. Hej, to je tank. Schovej se, vždy na tebe míří. Hej, tam je sniper. Dobrý, pozor, zachráním tě. Hej, běžím. Pojď, skáču. Nám nic neuděláte. My jsme profi zloději. Máme tank. Hej, kdo proti nám má? My máme tank. To je jenom svaťácký tank, to je trošku horší než normální tank, ale to snad nevadí. Ty tady driftuješ. Katáčíš. Hej, zajeď tam. Hej, zajeď do té hory, tam mám druhou zbrojnu. U kanónu to bylo moc nebezpečné, šel jsem radši tady dovnitř. Hej, pojď, tady to bude nejlepší. Doupě.